Nazdar. Tak v rámci takového zpestření trošku si můžeme dát i lehkou renovaci děličky, respektive spíš opravu děličky, protože to ani renovace nejspíš nebude. Takže z tohohle už asi novou děličku nikdy neudělám. První věc, tady se mi nelíbí strašně tahle tyčinka, kterou tady někdo přivařil a která tím pádem nejde vyndat, si myslím, protože podle mě se má vyndat dolů, druhou stranou. Ale tenhle svár je moc velký, takže to nechce vylézt ven. Tahle tyčka má být úplně jiná. Už jsem ji našel, tahle dělička je polská opravdu. Nejde k tomu vůbec nic najít a je to prý nějaká kopie Cincinnati 12-palcové asi. Takže těžko říct, jakoby, co to vlastně je. Štítek to žádný nemá, nic o tom vlastně nevím. Tady to kolo je poměrně taky zničené, to dělící. Tady jde vidět, že někdo hodně často používal ten vnitřní věnec těch dírek. Takže tady jsou dost dodrbané. Dá se to otočit, si myslím. Z druhé strany jsou nějaké jiné dírky. Akorát, že to nemůžu otočit, protože tenhle šroubek je stržený. A zároveň nejde vyndat. A zároveň se k němu z druhé strany nedostanu. Takže si zkusím na tady tenhle šroubek něco navařit. A tát ho ven a zároveň šroubovat a třeba vyleze. Je to jenom čtyřka. Takže si myslím, že s troškou námahy by to mělo jít ven. Z druhé strany se nedostanu. A on je zašroubovaný do něčeho. Podle mě v tom, v čem je zašroubovaný, tak má stržený závit. Ale zatím, kde vyčuje na druhou stranu, tak tam má ten závit ještě dobrý, si myslím. Tak proto nejde vytáhnout ven. Ale točí se furt do kolečka. Takže jakoby ten šroubek u hlavičky má stržený závit a dál už ho má dobrý. Takže bude potřeba ho nějak vyndat. Pak se podívám, co je z druhé strany na tom kole za čísla. Mohl bych jej teď, ale podívám se až potom. A tohle bych chtěl asi odřezat, anebo to možná jenom zbrousím a narovnám, aby to když tak vylezlo ven. Ale jinak tady má být takový váleček, ještě stejně široký, jak je tahle věc. A plus nějaké větší kolečko, za které se potom vlastně tahá místo té kuličky. Akorát to bylo původně kratší, buď to se to někomu ulomilo, a nebo si to chtěl prodloužit. A ještě se mi zdá, že se to v tomhle poměrně dost hýbe, takže tady si myslím, že tahle věc by jako zasloužila trošku poupravit, pospravit, vyspravit. Jinak jsem potom ještě přišel na to, že tady je to svařované, takže to už se někomu i ulomilo dokonce, že tady je brutálně velký svár. Což si myslím, že by nemuselo ničemu vadit. A dál jsem vymyslel, zaprvé mám strach, že když tu děličku dám na stůl frézky, takže se ta frézka může vybulit, nebo že se může stát něco se stolem, protože tohle fakt váží třeba 100 kilo. A nebo... To je všechno vlastně. A ještě je vlastně věc, na kterou jsem vůbec nemyslel, když jsem si ji šel koupit. Takže ona je na druhou stranu, než bych ji chtěl mít. Já bych ji chtěl mít spíše na levé straně stolu. Protože zaprvé na levé straně je to místo, kam nemůžu dojet s tím stolem, protože tam je ten klín už těsný nebo ta závitová tyč. A myslím si, že se to bude i vlevo od těla lépe ovládat. A nebo jsem to častěji viděl vlevo a proto už jakoby mám zafixované, že to má být vlevo. Nevím, každopádně tahle dělička je doprava. Takže bych ji měl mít na pravé straně stolu. A myslím si, že to nepůjde asi otočit. Ale to je asi fuk. Ale co jsem chtěl říct? Jo, už vím, že jsem přemýšlel nad tím, že bych tady, budete mě možná hejtovat zase, ale já bych ji možná zkusil nějak odlehčit. Klidně bych tady vyvrtal díru velkou, tak 3-4 cm v průměru. Tady do druhé strany taky, tady do spodu by šla určitě. Protože pokud je třeba neprodejná dál, tak to znamená, že ji budu muset využít já a já ji takhle těžko nejspíš nevyužiju. Myslím si, že ta konstrukce, to tělo té děličky je tak masivní, že nějakých pár děr by ji nemělo vůbec rozhodit kvůli odlehčení. Samozřejmě to odlehčení bych potřeboval, aby bylo dost velké. Myslím si, že kdyby takových 20 kg zhodila, bylo by to úplně super. Ale mám strach, že to nepůjde. Jinak je tady ještě ten náhon. Ten si myslím, že taky je tady asi zbytečný, protože on nejspíš na moji frézku nepůjde použít. A i kdyby šel, tak potom se tam dá dát když tak domontovat.
Takže ten taky ušetří nějakou váhu. Vám ho ukážu. Tak tohle je ten náhon vlastně, kterým se dá nějak, nebo dalo se s tím nějak točit, mám pocit. Já jsem to už odebral právě, jak jsem to dostával z auta. Nevím, proč se teda tímhle točí. Tímhle si myslím, že by se nemělo točit, protože tohle kolo tady má být fixně. No, jako budu to samozřejmě poznávat, že? A až to trošku pospravím, tak pak se naučím dělit konečně. Já už jsem to jednou chápal, ale už to je strašně dávno a nepoužil jsem to, takže jsem to zase zapomněl úspěšně. Takže takhle, jenom ať víte. Tak já si dohrát tady s tím šroubkem, přivařím tam nějakou tyčku a pak zkusím dělat tady toto. Takže nakonec nebylo nutné nic navařovat, stačilo trošku zapáčit vzadu šroubovákem a druhým šroubovákem točit a ten šroubek nakonec vyjel. Tady ještě spravuju závit, který byl na té ose docela rozbitý. Byla to M12 závit. Tady oddělání posuvu, který si myslím, že bych ani nepotřeboval, protože je za prvé na druhé straně, než by pro mě měl být, a za druhé už ta dělička je takhle těžká, takže pro začátek ho tam určitě nedám, aby byla lehčí. Tady se koukám dozadu, nějaké záběry se mi tady ztratily bohužel, takže není vidět, když jsem ten díl vyndával. Namazat vazelínou, aby někdo neřekl, že jsem tomu nevěnoval žádnou péči. Vymyl jsem to benzínem, vyčistil a našrouboval zpátky. No a tady už se snažím dostat ten prasklý díl ven. A nešlo mi to, protože přesně jak teď vidíte dole, tak se tam museli oddělat takové dvě matky, neměl jsem na to klíč, tak jsem tam nacpal nějaké staré imbusy a sýkovkama jsem je zmáčknul a ono to zabralo. Takže teď už budu schopný ten díl vlastně vysunout ven. Ještě trošku záleželo, myslím, na pozici toho té kličky, co je z druhé strany děličky, která naklápí tu spodní osu, to ještě nevím proč. No a tady už se snažím to trošku vyčistit, aby to trochu vypadalo, abych zjistil vlastně, kde to je poškozené. A jsem zděšen. Takže tady jsou další důvody, proč ta dělička byla tak levná. Kromě toho, že je obrovská, tak ještě tady všude praskla. Je tady praskla, tady praskla kolem téhle díry, tady praskla a zavařená. Tady praskla a zavařená, tady praskla a zavařená, tady taky, hle. Vlastně celá spodní část asi byla ulomená, skoro. Tady na téhle straně to ještě drželo pořád. Takže já bych nejradši to zavařil sám, pokud by se mi to podařilo. Ale asi je to litina, takže to půjde nejspíš dost blbě. Ale samozřejmě, že to zkusím. Přece to tam takhle nemůžu namontovat zpátky, když to vypadá hrozně. A navíc si myslím, že to asi ani nemusí držet moc dobře. Tady tyhle sváry se mi moc nelíbí, vypadají, že jsou jenom takové na povrchu. A hodně míst není vůbec zavařených. Škoda, že nemám kousek litiny, abych si to vyzkoušel někde, no, prvně. To mě ještě nenapadlo, že jsem mohl zkusit zavařit brzdový kotouč z Passata.
na kterém jsem si potom vlastně hrál, zkoušel jsem tam tu drážkovací elektrodu, ale to už trošku předbíhám. Tady jsem ještě neměl niklové elektrody, tak jsem zkoušel tygem a ocelovým drátem svařovat, jestli to bude fungovat, a ku podivu to docela fungovalo. No a potřeboval jsem si odpočnout, tak jsem šel na výrobu té kličky. Někdo tam přivařil takový škaredý kus ještě křivě, takže jsem to musel zkrátit. To svařené jsem vlastně vyřezal ven a svařil jsem to znova rovně. Tohle je moje oblíbená věc, že si přicvaknu ke stolu nějaké plocháče a do té mezery mezi nima si dám něco, co potřebuji prodloužit. Takhle se mi prodlužoval vrták, když jsem dělal projekt zrcadlo. Tak jsem si vlastně pětku vrták prodloužil o 10 cm. Není to úplně přesné, ale myslím si, že to dostačuje na všechno, co zatím potřebuju. Trošku jsem to samozřejmě musel taky obrousit. No a potom jsem si šel užít na soustruhu výrobu toho čudlíku, který tam asi původně měl být, ale už tam nebyl. Tady tahle kulatinka se mi povedla koupit na šroťáku asi před 3 týdny. Stála asi 50 korun a má 0,5 metru na délku a 32 mm průměr. Luxus. Nevím samozřejmě, co to je za materiál, ale na to moje hraní to bohatě bude stačit. Jinak všechny nože jsou samozřejmě z Číny, včetně plátku. Tady jste ještě mohli vidět, když jsem vytahoval tu kulatinu z toho soustruhu, že jsem si ji ohranil, abych se o ní třeba nepořezal, když bude ležet na zemi. Je to taková dobrá praxe, všechen materiál, když zkracujete, tak si ho potom před uložením nějak ohranit, aby byl slušně uskladněný. Ta klička hotová, pružinku jsem tam dal jinou a tyčinku jsem neskracoval, zkrátím ji, až to bude v kuse s tímhle dílem. Tady už dělám přípravu na svařování niklovými elektrodama, vybrušuju si to. Vidíte, že když jsem to upínal do svěráku, musel jsem si tam dát takovou výstuhu, abych to neprasknul ještě víc, protože ten kroužek spodní, ten se teďka vlevo, tak kupodivu drží jen tam, kde to brousím, a na druhé straně ve stejném místě. No a tady je trojúhelníček, který jsem původně nechtěl vytahovat, ale nakonec mi vypadl. Takže jste viděli, jak jsem ten díl vybrousil teďka. Použil jsem na to kotouče, co jsem koupil v Hornbachu, a jsou na litinu a kámen, tak abych to ještě více nekazil normálníma kotoučema, které jsou na ocel. Teďka zjistím vlastně, kde jsou nějaké praskliny. Tady je zrovna jedna, která je jako hodně viditelná. Ale mi se moc nechce ten díl oddělávat pryč, protože bych asi nebyl schopen ho, nebo myslím si to zatím, že bych nebyl schopen ho jako zrekonstruovat. Takže co se mi zdá jako nejlepší možnost teďka, že začnu tady na tomhle místě, na téhle velké ploše, která je dobře přístupná i bruskou, a vyzkouším tam. Nakreslím si tam tu prasklinu, protože ona někde nejde vidět, asi někde trošku drží. Potom tam vyzkouším drážkovací elektrodu, takže bych tím měl udělat jakoby takovou díru a tím to pořádně i vyčistit a připravit na ten svár, a potom použiju niklovou elektrodu a touto zkusím zavařit po malých kouscích, po 3 cm maximálně. Ale jelikož jsem vlastně obalovanýma elektrodama vařil naposled třeba před takových 4 roky, a to jsem vařil jenom prostě pár kousků, tak jsem si tady pořídil ještě nějaké obyčejné, doufám, že bazické elektrody obalované.
na ocel a půjdu si to vyzkoušet na nějakém kusu ocele, co tady najdu. Takže jako svařování s obalovanou elektrodou si prvně vyzkouším. Potom až půjdu na to drážkování a potom až půjdu na svaření tady tohohle. No a uvidíme, jak se to povede. Jsou tady ještě místa, aspoň dvě, které bych měl ještě fortunkou, ruční malinkou bruskou obrousit, aby to tam nebylo, ten škaredý smrkanec. A potom doufám, že už se to začne podobat tomu, jak to má vypadat správně a já k tomu přidám ještě nějaký matroš navíc, aby to drželo. Jinak teda zatím asi nejpravděpodobnější, mě to z začátku vůbec nenapadlo. Teďka, když už mi to někdo poradil, tak už se mi to zdá jako asi nejpravděpodobnější, že nejspíš ta dělička někomu spadla na zem, protože aby to tady takhle křuplo celé, jakoby skoro vlastně celá ta spodní část se jakoby odlomila. Ono teda sice ta spodní část, nebo ta, celá tahle část, vlastně drží ty dvě osy jako pohromadě. Takže teoreticky, jestli tam bylo podle mě nějaké velké namáhání, ale to taky asi ne. Jakože rukou asi by to nikdo neprasknul. No nic, tak asi to fakt spadlo. Takže proto se to asi rozbilo a proto to někdo svařil. No. Jinak tady tenhle hambálek, tenhle dlouhý, tak ten mi připadá, že je jakoby hodně převařený zvenku z obou stran. Takže ten by si myslím mohl držet. Nevypadá to teda hezky. Ale zatím to tak nechám. Uvidím, jestli mi třeba ty elektrody zbydou, nebo jak mi to půjde a podobně, ať nezničím všechno na začátek a potom se z toho nezblázním. Tak, nastavení svařování MMA obalovanou elektrodou stejnosměrně. A tady jsem si hrál trošku s tím čudlíkem na Arcforce. Myslel jsem si, že to pomůže něčemu, když bude chytat oblouk za začátku, ale nepoznal jsem žádný rozdíl. No a říkal jsem, že si najdu kus ocele na svařování, na zkoušení a pěkně jsem kecal, protože jsem si našel ten brzdový kotouč, který mi přišel jako nejmenší škoda zničit. To znamená, že jsem elektrodama na ocel svařoval litinu, že jo. Ale šlo mi tady hlavně o nácvik chytání, zapalování oblouku. Takže tady jsou takové záběry z dálky. Byste viděli, jak to krásně čadilo, jak od toho lítaly jiskry. Pak mi samozřejmě došlo, že ještě potřebuji nějaké kladívko. Tak jsem z nějakých odpadků ocelových vymyslel něco, co by mohlo být kladívko. A v rámci praxe svařování s obalovanou elektrodou jsem to udělal právě těma mojima testovacíma elektrodama. Takže jsem našel ještě nějaký kus nějaké kulatiny. A to jsem tam přivařil, aby to bylo těžší, aby kladívko mělo dostatečnou setrvačnost a fungovalo. Tak a tady už je zkouška drážkovací elektrody. Tenhle pokus bych vyhodnotil jako katastrofu. No, posuďte sami. Prskalo to a nedělalo to drážku. Přitom, když jsem to zkoušel do toho kotouče, tak tam mi to drážku udělalo. Tak teď ještě záběr z dálky, kdy jsem tou drážkovací elektrodou drážkoval. To byl ještě větší masakr. Tak jak můžete vidět, můj experiment s drážkovací elektrodou dopadl dost katastrofálně. Prskalo to hrozně, vůbec se mi to nelíbilo a ještě si myslím, že to teda neodvedlo tu práci, co mělo. Já jsem teda první polovinu
necelou první polovinu první elektrody měl špatně polaritu, to jsem si pak uvědomil, ale jak je vidět, už se s tím stejně nedalo nic dělat. Nemyslím si, že to bylo zkažené tou první polovinou první elektrody. Podle mě to na tom nějak nefunguje asi, nebo nevím. Protože jsem to zkoušel i na kotouči z Passata, což je šedá litina. A tady to jakoby docela šlo. Tady vidíte vlastně drážku tady, která se poměrně povedla. Takže buď to je tím, že tohle je fakt třeba šedá litina, jakoby taková správná, na co má být ta drážkovací elektroda. A tady tohle bude nějaká ta ocelolitina možná, nevím. A nebo to může způsobit možná třeba i to, že už ten svár tam byl třeba s ocelovým drátem udělaný, ten předtím, takový ten škaredý, ta housenka. Takže možná se to nějak smíchalo a potom už to nefungovalo tak, jak by mělo. Každopádně já to teda zbrousím a jdu to normálně svařit. Sice ještě jednu drážkovací mám, ale už tou poslední jsem to vůbec nezlepšil, takže to asi nemá smysl dál zkoušet. Já asi vím tím pádem, že příště už drážkovat nechci elektrodou a že to budu radši brousit kotoučem a doufat, že to bude držet. Jinak tady tyhle škaredé smrkance drží dost dobře. Tak broušeníčko před svařování niklovými elektrodama. Brousím to teda těma kotoučema na litinu. Používám speciální, profesionální, lídlovskou, multifunkční, pneumatickou Fortunko, kterou jsem musel držet tak, aby se mi nevyklala v ruce, že tím, jak je multifunkční, tak samozřejmě není moc tuhá. Jinak svařování probíhalo docela dobře. Nějak extra to neprskalo, kladívko fungovalo taky dobře. Teplotu jsem se snažil trochu kontrolovat. Nevyskakovala mi moc vysoko. Snažil jsem se to teda svařovat jakoby spíše za studena, protože tyhle elektrody by měly být pro svařování za studena, jak to tak chápu. Takže něco pod 200 stupňů jsem tam měl. Tak nevím, jestli jsem si z těch všech rád vzal to správné zrovna, anebo to špatné. Tak tady bylo další broušeníčko. Ještě další úpravy a další svařování. No a tady už jsem navrtával díru pro hlavičku šroubu. Navrtával jsem to samozřejmě špatně, ale neměl jsem moc jiných možností, protože nemám 16 frézu. Takže jsem to navrtával vrtákem, čím jsem dostal na spodu vlastně špatný tvar té díry. Šikmý ze stran. Takže i kdybych to pořádně utáhl, tak by to nejspíš prasklo. A tady už vidíte, že to prasklo přímo při vrtání, takže špatné. Takže jste to viděli, svařování, které jsem zatím předvedl, tak nic moc nezlepšilo. Nicméně už jsem objednal další balík elektrod a budu pokračovat, až přijdou. Myslím si, že doladím tu část, která je kolem té díry na šroub, trošku ji rozšířím, pak ji zbrousím, aby zase vypadala slušně a možná by to mělo fungovat. Čekal jsem, že největší problém se svařováním litinou bude na spoji vlastně toho sváru s tou litinou, s tím kusem, vlastně, který opravuju, a v těchto místech se u mě problém neprojevil.
Takže je možné, že buď to je to litina, která se dobře svařuje tady tahle, nebo mám tak dobré elektrody a to, že to prasklo, tak je bohužel asi tím, že jsem tam toho dal opravdu málo, že jsem to hodně vybrousil a pak jsem to zavařil jenom tak, že vlastně jsem to zacelil, ale nedopřál jsem tomu dostatek materiálu, aby to mohlo držet. Takže tím jsem vlastně pro tentokrát skončil a pokračování bude příště. A já tady mám ještě jednu věc. Konečně mi přišly z Číny olejničky. Mám dvě takovéhle olejničky. Jednu jsem koupil pro sebe, abych mohl do mazniček na soustruhu a různě jinde nalívat olej nebo nakapávat olej. Tak já ji schválně rozbalím. Já jsem se na ně ještě ani nedíval. Takže takováhle olejnička srandovní. Plechová. Šroubovací s pumpičkou. Plastovou, ale jak snad to bude fungovat. No, každopádně, ta důležitá informace pro vás je, že jestli někdo chcete takovouhle olejničku, tak tady tuhle druhou dám zdarma. No, zdarma. Nedám ji zdarma. Dám ji někomu z patronů, kdo se o ní přihlásí, že by ji chtěl. Takže dám fotku olejničky na Patreon, a z lidí, kteří se přihlásí, tak vylosuju jednoho a tomu pošlu tady tuhle olejničku. A limit na přihlášení dám třeba do příští neděle. Jestli počítám dobře, tak do 15.3. dám limit na Patreon. Tam se můžete přihlásit, můžete se zúčastnit vlastně losování o olejničku. Takže do 15.3. na Patreonu, když se tam přihlásíte, za dolar se tam můžete přihlásit, nebo samozřejmě můžete i za víc. A jednomu z vás daruju tady tuhle olejničku. Takže to byla pozvánka na Patreon. A jinak je to pro tohle video všechno. Nezapomeňte lajkovat, sdílet. A díval jsem se i na ty odběry, jak o tom teďka youtubeři hodně mluví. A opravdu, snad dokonce 80% z lidí, kteří se dívají na moje videa, tak nemá vůbec odběr na tomhle kanále. Takže z těch 9 000 lidí, odběratelů, se na ty videa dívá úplný zlomek a dívají se na to lidi, kteří jsou odinut. Tak to teda nechápu. Ale určitě, jestli nemáte odběr, tak ho tam dejte a tím mi naznačíte, že o moje videa je zájem. Tak díky a těšte se na příští video. Tak čus.